tě donutí, Filipe! Přestaň! Končíme! Co se děje, tatínku? No, byly dámy, právě jsme rozkoušeli. To snad ne, proč to zkoušíme tak dlouho? Kolik týdnů práce je v háji? Ale proč? Proboha, ty nemáš na to právo! Ty jsi na našemu souboru a my tady máme prostě spolu smlouvat, ty si nemůžeš dát, jakože jsi můžeš dát a nic bys mi o tom řekla. Vždyť mám dítě. A... No! Ona má dítě. Ona má dítě, je to můj dítě, má dítě, já o tom nevím. A ty vydáš mi na to, že já tvář, ty řekneš, že má dítě. Víš co, já ti ukážu svoji samostrdečnost. Malinká pálečka.
Děvčata, tak je prosím, jde prosím, jak jsme dávno měli vysvětovat do toho muzolea. No, tak šup, děvčup, jdeme se připravit. No šup, ať už jsme dole, co to tady, tak vej, čurbech, před... Dobrý, je to. Je to malinká báletka. Babetka? Je malá babetka, jo. Jo, ale holky, bojím se, že tohle bude konec souboru. Ale nevíte. Musíme nějak dostat domů. No, a to už je tralitivé. To je výborný. Filipe, víš co? Já půjdu na letiště. Já to přežiju na nějakou chlubu. Já to zkusím nějak zařídit, aby sám letěli letadlem, ale aby letěli s tou kůvou. A ty se postarají za ty volky, já se postarám o ty věci. Počkej, přece ty už jsi samotný. A ty to říkáky, zařídím nějakou kůvu, probám. Bobo, stačí. Může mi to prosím vás někdo vysvětlit? Stačí. Mluvit budou pouze matky. No, víte, ono se vlastně už nic nestalo. Ono se nic nestalo. Ono se vůbec nic nestalo. Víš, že ty si mi to dítě podvrhla? No, ano, ale... No, pojďte, dej to sem. Thank you.